Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás opět u Kulturníku. Dnešní díl bude speciální. Bude se věnovat 21. setkání kytaristů, kteří budou brnkat na vaši strunu. Tak se na to společně naladíme. Pořád je co měnit, pořád je co zlepšovat. Ta dramaturgie byla různá, vyvíjela se od přehlídky přes soutěž, dokonce 4kolovou a vítěz každého kola se potom si zahrál na společných prknech ve finále s nějakou hvězdou. Takže ta historie je zajímavá a letitá, dá se říct. To, jestli jsme úplně spokojeni, to bych vám řekla asi tak, že kdyby byl plný sál, tak bych byla 100% spokojená. Slyšíte to? To právě vrcholí přípravy na workshop pana Michala Pavlíčka. No, já tam asi půjdu, víte co, no, tak Michal, my musíme držet pospolu, že? Hvězda, Michalové, hvězdy, no. Já si vzpomínám, když to začalo někdy v tom Zlíně, kdysi dávno, takže to byla taková vlaštovka, že to získalo velkou tradici a já mám rád tyhle ty setkání, je to prostě vždycky ta konfrontace a jako v dobrém slova smyslu a vlastně takový tyhle ty workshopy okolo, to je fajn. Pro mě bylo zásadní prostě to uspokojení z té muziky, pro mě samotný a potom samozřejmě člověk byl šťastný, že jeho muzika má nějakou odezvu a že prostě vidí před sebou ty mladý kluky, kterým to baví, jako to baví tebe, tak to samozřejmě tohle je silný. Já, jak hraju akordy nebo se snažím hrát melodicky, akordicky, tak já ty struny mám jinak. Na normální pětistrunný base je G, D, A, E a dolů je Háčko. Jo, že se používá hlubší strun, ale já to mám nahoru do vejšek do Cčka. Křemíková díla, to je neskutečný.
Dámy a pánové, tady na těchto místech se odehrálo něco neuvěřitelného. Vystoupili tady Milada Carés duo a vlastně to bylo setkání dvou kytaristů, vlastně kytaristy a kytaristky, kteří byli neuvěřitelně dobří vlastně. A jediná věc, která je rozdělovala, byl věk, ale zároveň je slučovalo jako neuvěřitelné vnímání hudby. A to bylo prostě kouzelné. Ta kytara nebo taková hudba ti dává ty křídla toho mládí pořád. Jo. Já necítím moc velký rozdíl mezi tím, jestli kromě toho, že si zadechávám a že mám nějaký panděro, tak vlastně necítím moc velký rozdíl z toho pocitu, jako když jsem hrál na kytaru v 25 a v 55. Ale ono to tak nějak zraje, víš, s těma letma, s tím prostě to tak nějak, ten pohled se tak nějak krásně čistí a zraje. Jo. A v tom je jako docela dobrý to stárnutí, protože prostě nějak ty věci v tomhle začnou být průzračný. Survive.
Jak víte sami, tak kulturník se snaží hledat talenty. Vlastně v kulturu ty talenti jako vystupují a myslím, že jsme to dneska tak hezky uzavřeli právě takovou dedukcí, že těch talentů v Ostravě je hodně. Tak myslím, že to můžeme oslavit a společně slavnostně uhasit žízeň. Tak já tu uhasit žízeň, možná i lejtka se mi trochu zapalují. No, to víte, no, tak už mám na to leta taky, že? Aby se mi zapalovala lejtka, no ale tak to se, někdy taky mě bolí hlava, to taky troška se dá uhasit, třeba ta bolest, nebo takhle. No, někdy mě škrábe v krku, tak to taky se hodí, takový ten hasičák, že jo, někdy a takhle, tak nashledanou.